Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Milí měsíční vodnáři, já vás vítám u vašeho čtení a mám už tady zamíchané a přichystané karty. Já vytáhnu tři, hodí mi tyhle. A ještě vám vytáhnu jednu kartu ze symbolu, kterou i začneme. Já se na vás trošičku víc naladím. No, nicméně, karta symbolu nám poukáže na to, v čem budeme nejvíc bojovat ten měsíc červen. Ukazuje se nám tady totiž na nějakou stínovou oblast, na ego, které nás někde brzdí. A máme tady kartu pádu, vidíme tady krále, který spadnul ze svého trůnu, šešek mu ukazuje zrcadlo. A vlastně ta karta říká, padl si a neumíš to ani pochopit, ani se s tím smířit. Netušíš, že ke zradě došlo z vyššího pověření a činíš odpovědnými všechny ostatní. Obvinuješ je z věrolomnosti, lži a podvodu. A samozřejmě navíc zneužíváš na svou omluvu další osoby, které pouze plnily své povinnosti, poslání a zadaný úkol. Pár byl oprávněný a měl posloužit vyšším cílům.
Měl bys tuto skutečnost přijmout, i když to zraní tvé ego. No, já říkám, že to už probíhá, ale ono to bude probíhat. A to pověření vyšších sil já vnímám hodně v Xayalovi, který je za hranicí poznání, tam, kde my vlastně nejsme. Něco uvnitř nás umřelo, něčím novým je to třeba nahradit. No a tady máme tu sílu hybnou, která nás do toho, řekněme, strčí. Exiziel je výsledkem, ukazuje se na to, že jste schovaní za tím, co si myslíte. Proplouváte svými hlubinami, ale taky ta hlubina je velmi úzká. Plýtváte svým životem. No a mezi tím máme Momagaháša, který představuje téma hojnosti. Chceme dosáhnout nějaké hojnosti. Jenže, jak už naznačovala karta pádu, tak my jsme se oháněli hodně druhými lidmi a Momagaháš vlastně říká, nelpi ani na situacích, ani na lidech. Odstřihávej šňůrky a chovej se k druhým jako k památkám. A zdá se, že to je ten základní problém, protože k druhým se jako k památkám nechováte, přesto, že se snažíte spojovat s vyšším vědomím, přestože se snažíte spojovat s velkým duchem. Témata toho pádu jsou také palácová vzpoura, zrada na královském dvoře, převrat, změna, pád ega, ztráta moci a věrolomnost. Xayael říká, objevuj nové sny. Tam, kde ty nejsi, vyjeví se odpověď za hranicí tvého poznání. No a řekněte mi, kdo už tam je? Možná, že si budete myslet na začátku, že už tam jste. Ale ten moment, kdy si budete myslet, že už tam jste, tak přichází ten pád. Já se ještě na vás naladím. Pád byl přirozeně záměrný a jeho poselství obsahuje velmi hluboký význam. Stejný, jako jaký obsahuje zrada a zrádce. Naše vlastní vnitřní osobnost nás chce katapultovat z našeho ega a prostřednictvím jeho pádu přivést k neohrančené svobodě, svobodě ega, svobody ptáka, ten tady celou dobu láká mou pozornost, nebo šaška, pro kterého neexistují žádné ego konvence a ani žádné ego požadavky. A to je právě pád do svobody bytí, kterého si všichni obáváme. I když to bylo velice bolestivé, bylo to přece jen z dnešního hlediska to nejdůležitější, co se mi mohlo stát. No, my z toho přirozeně máme strach. Protože o co můžeme přijít? Můžeme přijít o své postavení, můžeme přijít o peníze, můžeme přijít o roli, kterou hrajeme. A Momagaháš nenadarmo je podobně barevný jako ten král. Takže my můžeme vlastně přijít o svou moc, autoritu, postavení. Pravděpodobně málo meditujete. Pravděpodobně málo komunikujete s anděly. Pravděpodobně nenacházíte čas pro tu komunikaci s tím vyšším. No a to vyšší už jednoduše chce, abyste poslouchali. Je zajímavé, jak nám tady vysvítají paprsky slunce. Exiziel má krásnou žlutou barvu, to je jako kdyby ten paprsek expandoval a tady máme slunce v plné síle. Ještě když se ladím, tak je to síla Urana v této kartě, která je tu skrytá a Uran
v tomto měsíci podle tradiční astrologie udělal posun do znamení býka. Je docela dost možné, že s vaším znamením vytvořil nějaké aspekty, které vlastně zapříčiní tuto změnu. Uvidíte. Podíváme se ještě na to, jakým způsobem byste měli řešit tuhletu situaci. Jednou budeš muset během své cesty opustit svůj trůn a těžce vybudované království. Zadáním tvého úkolu je najít v sobě šaška. To se ti však může povést jen tehdy, když jsi připraven dobrovolně zbalit svůj uzlíček, osvobodit se od těžké koruny na hlavě a na jistý čas odejít. Takže to je poměrně velký úkol. Zdá se, že pokud to uděláte, zkrátíte si tím významně cestu, protože Exiziel představuje tajemství čertých děr, které zkracují cestu napříč vesmírem. Říká, že máte sami sebe naplňovat mírem a být vděční za všechny zkušenosti, což vám pomůže k objevení vaší vnitřní neutrality a k tomu jít, řekněme, tak nějak víc v poklidu nebo odejít víc v poklidu ze situace, která vám už neslouží. Já vám budu přát, aby ta cesta byla dobrodružstvím, aby to bylo otevřením nové životní kapitoly a těším se na vás příští měsíc. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.